Hlavním tématem prosincového vydání magazínu MM Průmyslové spektrum jsou technologie přesného obrábění. Dočtete se o nových obráběcích strojích a řezných nástrojích a o jejich využití ve výrobě. Najdete tu také články o nové technologii povlakování nástrojů, o automatizaci výroby nebo o webu s užitečnými materiály pro uživatele a programátory CNC obráběcích strojů. V úvodním rozhovoru pan Bohdan Vojnar, viceprezident Svazu průmyslu a dopravy České republiky, hodnotí aktuální stav našeho průmyslu a nabízí návrhy na jeho zlepšení. Tento rozhovor si můžete poslechnout jako podcast, stejně jako nový díl seriálu profesora Vladimíra Smejkala o bezpečnosti dat a další promluvu profesora Štefana Kašaje. Další příspěvky pojednávají o kontrole kvality a řízení výroby a také o energetických úsporách a udržitelném hospodářství. Nechybějí inspirativní rozhovory se zajímavými lidmi z oboru ani příběhy úspěšných firem. Potěšíme rovněž zájemce o intralogistiku, jimž nabízíme speciální přílohu o nejlepších letošních produktech z této oblasti, nazvanou Best of Intralogistics 2023.